Tak jo, tak ještě jednou. Vás vítám na této části, která se bude víc zabývat závislostmi, a to závislostmi takým jako běžného typu, takových těch každodenních závislostí, které během dne asi každý z nás nějakým způsobem zažívá. A tím mým záměrem vlastně těch 20 minut je vám jednak představit ty typy závislostí, ukázat vám, kde takové závislosti vznikají, že to je určitou vlastně jako přirozený typ našeho mozku, naší mysli se ty závislosti tvořit. A že zároveň vlastně stojí za to tyto závislosti poznat a některé, které nám vadí, možná nenásledovat. Tak, jo, výborně. Aby ten celý příběh měl nějaký jako celek, tak se mi poštěstilo včera se potkat s jednou paní a bavili jsme se o různých věcech okolo mindfulness. A ona říkala, já si myslím, že jsem závislá na Twitteru, že zhruba tak 2 až 3 hodiny denně tam jsem. Vím, že to není dobře, ale nemůžu si pomoct. Takový ten moment toho, že ani nevím, jak jsem ten mobil vyndala z kapsy a už zase tam jsem a scrolluju. A vím, že bych možná neměla, ale co kdyby mi jako uniklo, jo, co ten politik nebo někdo říká. A to mi vlastně přišel jako velice jako pěkný příklad té závislosti toho, že vlastně racionálně víme, že to není úplně dobrý, ale nemůžeme si proto úplně pomoct a opakovaně to děláme. A místo Twitteru bychom se mohli zařadit další typy závislostí, jako jsou třeba závislosti na jídle, jenom jako pro porovnání, zhruba nějaký jako průměrný počet v České republice teda závislých na alkoholu je nějaký třeba 5%, na tvrdých drogách nějakých 0,5% a nějakých 20% zhruba na cigaretách. No a na jídle, což je teda číslo celosvětově, je to nějakých 5%, na hrách 4 až 8 závislosti možná na kvalitě počítače. A zároveň stejně tak vlastně jako na práci, subjektivně lidi vnímají vlastně nějakých ten počet procent, shopping. A když jsem čekal, že ty závislosti budou jako největší, byl mobilní telefon a sociální sítě. Což nejsou teda český čísla, ale našel jsem jako západní společnost, třeba 70% na mobilním telefonu nebo sociálních sítích. Což samo o sobě, tak ještě vlastně jedno číslo to mě zaujalo, to je 2617, to je průměrný počet doteků našeho mobilu, jako že se dotkneme svého mobilního telefonu za den. Jo? Kdo v naší rodině to má takovouhle péči? Jo, to znamená, že trávíme s tím mobilním telefonem nějaký 2,5 hodiny, u mladých generací je to až nějakých 5 hodin denně. No a to jsou nějaké vlastně věci, které nějakým způsobem, ale můžete to jako nahradit, jsou věci, které nás tak jako doprovázejí. Asi tušíme, že to má i nějaké jako negativní následky. Ať už řekněme třeba fyzický, spojený s jídlem, nebo vztahový, to, že máme málo času na sebe, na svoje blízký. A stejně tak třeba různý výzkumy ukazují, že lidé, kteří tráví dost času se sociálními sítěmi, s mobilním telefonem, čtou zprávy o politice, tak jsou méně spokojení a mají větší tendenci zažívat úzkost nebo i depresi. No a teď se vlastně pojďme podívat na to, jak tyhle ty věci nějak jako vznikají. A to, co mně se na mindfulness líbí, je možnost vlastně víc poznat to, jak naše mysl funguje a jaké nějaké jako tendence má. No a jedna z věcí, která mě přijde taková jako obecně platná pro naši mysl, je ta, že ráda touží. Že ráda touží po něčem. Možná by tam šel i najít takový jako vnitřní určitý pocit nějaké jako nedokonalosti a představy, že kdybychom tohleto všechno měli, tak už to bude v pohodě. Jo, kdybychom měli tyhle ten pocit, tyhle ten zážitek tohle toho člověka a ideálně tyhle ty věci neměly, jo, taky to jako nemám, co se mi nelíbí, mám to, co se mi líbí a pak to přijde navždy, jo. A pravděpodobně jsme všichni prodělali tu zkušenost, že to jako nevydrželo, což ještě vlastně nějak jako podporuje, bych řekl, taková jako tendence společnosti, ve které žijeme, ta představa, že bychom vlastně měli zažívat hlavně příjemné věci a to, co je nepříjemné, bychom nějakým způsobem měli potlačit nebo něčím jiným nahradit. To znamená nahradit nějakým zážitkem, prožitkem, věcí. A proto mně vlastně přijde, že kdybychom si to tak jako zhrnuli, tak vlastně závislost bychom mohli popsat jako nějakou činnost, kterou opakujeme,
nehledě na to, jaké následky pro nás má. Následky pro nás, pro náš život, vztahy a možná i zdraví. To znamená, pojďte se teď podívat na to, jakým způsobem závislosti historicky vznikají, že to je nějaká naše tendence historicky daná. Pokud bychom se přesunuli teď imaginárně až do nějaké doby pravěký a podívali se na ten mozek, který a tu starší část mozku, tak vlastně vždycky tím principem bylo přežít. To znamená zajistit pro toho člověka, aby dělal takové činnosti, které mu vlastně pomohou k tomu, aby se vyvaroval ideálně nebezpečí a podporovali ho v těch věcech, které mu vlastně pomohou přežít. To znamená, že ten pračlověk, který nějaký moment objeví jídlo, který sní a přežije, to znamená, to jídlo se vlastně osvědčí, ideálně má třeba ještě hodně kalorií, to znamená, je dobré pro přežití, tak máme v mozku centrum odměny. To znamená, to, které nás odměňuje hormonem dopamin ve chvíli, kdy uděláme něco, co mozek vyhodnotí jako dobré. To znamená, vidím jídlo, sním ho a dostanu odměnu. Což je věc, která ve chvíli, kdy znovu vlastně vidím nějaké další jídlo, vybaví se mi, jo, tohle fungovalo, chci dostat odměnu, sním ho nebo ho najdu a dostanu odměnu v podobě jednak nějaké možná úlevy, nevnímání hladu, ale také vlastně skrz dopamin. No a samozřejmě, čím víc něco opakujeme, tím je to silnější. No a tato věc nám zůstala i do současnosti. To znamená, i v současnosti máme centrum odměny, která tím způsobem funguje. To znamená, že máme hlad, sníme něco, co ještě pokud si vybereme něco, co má hodně kalorií, tak mozek si to zapamatuje a vyžaduje to znovu. To znamená, pokud dáme na jednu stranu dort a na druhou stranu třeba tofu, jo, tak mozek si vždycky vybere ten dort. Jo? Dobře, ozvali se příznivci tofu. Jo? Můžeme pak spolu diskutovat. Nicméně. Pojďme posunout k tomu, že jednak vlastně máme tuhletu schopnost a ještě ke všemu mozek nám nabízí i v jiných situacích vzorce chování, které se osvědčily. To znamená, že můžu v danou chvíli zažívat třeba úzkost, smutek anebo nudu a mozek, pokud mu zafungovalo to, že v nějakou situaci nevnímal to, co v danou chvíli mu bylo nepříjemné, třeba jídlem, anebo tím, že jsem hodně pracoval, anebo jsem si něco dobrýho koupil, tak to nabídne i v nové situaci. A ve chvíli, kdy to funguje, tak se nám opět vlastně dostane odměny, která následně se vlastně posouvá a vzorec se dál vlastně cyklí a stává se silnější a silnější. Což může být, ano, ty spouštěče můžou být i třeba jako další, jako je únava, potřeba se odměnit. A my to znáte, mě se něco povede, anebo naopak mám to vlastně zajímavý spojený i ve chvíli, kdy se mi něco nepovede, tak na mě přijde takový jako bohatýrský pocit. Jo, tak je ten pocit, že bych si potřeboval něco jako dobrýho koupit k jídlu a říkám, a věřím pevně tomu, že když si to koupím, že to odejde. Jo, a jakmile to s ním přijde pocit, no ale ještě oblečení, ne? To tu nebylo. Jo, a pak jako ještě možná kino, rozumíte, že, to, jako, že tam přichází další a další věci. Tak to je něco, co evidentně mi někdy v minulosti zafungovalo. A ještě jedna věc, kterou bych chtěl k tomu zmínit, a to je ta mladší část mozku, žlutá, žlutá kůra mozková, kde je obsažený i naše centrum sebekontroly. To znamená to, co nám říká, tohle bys neměl. Neměl bys být tolik hodin na Twitteru, neměl bys si tohleto jíst, protože je to nezdravý. Ovšem ve chvíli, kdy nejsme úplně v pohodě, jsme třeba ve stresu nebo naštvaní, kdy nám vlastně nefunguje celá kapacita mozku skvěle, tak tohleto centrum nám nefunguje taky. To znamená, že v momentech, které jsou spojené třeba se stresem, máme větší tendenci jednat závislostně. A teď se pojďme podívat na druhou část, protože na jedné straně máme nějaký historický vzorec, který jako nám nějak jako tvoří závislosti s podtextem tohle ti pomůže přežít. A vedle, na druhé straně máme společnosti, firmy, které se samozřejmě snaží o to, aby to, co děláme, bylo pro nás co ideálně trochu závislostnější, abychom to opakovali a dané věci si znovu a znovu kupovali. Mluvil jsem o centrum odměny. To centrum odměny, které teď vidíte, je zároveň stejný centrum, který se spouští třeba ve chvíli, kdy si dáme kokain, anebo taky ve chvíli, kdy mluvíme sami o sobě.
udělali výzkum, kdy lidi si mohli vybrat mezi tím, že jim buď to přidají peníze, anebo můžou strávit víc času tím, že budou mluvit sami o sobě. No tak všichni si vybrali, většina si vybrala tu možnost mluvit vlastně sami o sobě. Což je jedna věc. A ty dopamin spouští další věci, jako je třeba schopnost dosáhnout cíle, nebo jako dosažení cíle, nebo odměna, to, že nás někdo pochválí. Pokud ta odměna je náhodná, že ji nečekáme, tak ten dopamin je větší. To znamená, proto takhle vlastně dobře funguje třeba jako loterie nebo nějaký hazard, protože my vlastně nevíme, v jakou chvíli vyhrajeme. Ono dosahování lze najít i ve chvíli, kdy vlastně scrollujeme. Neustále objevujeme nový obsah, novou fotku, nový informace, což opět vlastně posiluje nebo spouští naši dopaminovou reakci. A ještě jedna věc, která přišla jako zajímavá, a to je, že mozek tolik nerozlišuje mezi velkými a malými úkoly. Proto je pro nás vlastně příjemnější udělat 5 malých e-mailů, vyřešit naš jeden nepříjemný. Protože těch 5 e-mailů nám vlastně dá větší odměnu, než ten jeden nepříjemný e-mail, což může být třeba spojeno s prokrastinací. No a samozřejmě na to cílí i Facebook, který třeba dělá to, že ve chvíli, kdy postneme nějakou fotku, mluvíme sami o sobě, ostatní nám to ještě stvrdí, to znamená, že nám to olajkujou, tak nedělá to, že bychom třeba během 5 minut dostali všech 100 lajků, který nám všichni jako sveřepě naposílali, ale on nám to dávkuje, jo? Nám to pěkně rozdělí, jo? Do několika třeba hodin, abychom se znovu a znovu vraceli. Ao, další lajk, to je pecka. Jo? A stejně tak vlastně dopamin podporuje i třeba sůl a tuky. Tady to úplně nevidíte, to je takový jako vzorec, který podporuje závislost na chipsu, což je kombinace tuku, soli, křupavosti a dlouhého pocitu v puse. Vedle toho cukr jako takový, který spouští dopaminovou reakci, je vlastně obsažen nejen ve sladkých věcech, ale i ve věcech, které, kdybychom to úplně nečekali, jako je třeba kečup, no, možná jo. Vedle toho samozřejmě se firmy používají i věci typu slova. Jo. Asi o 30% lidí si koupilo víc hovězí, před kterým bylo slovo premium. Tak, a poslední věc, která mě přijde důležitá, která nějakým způsobem jako dobře ještě podtrhuje tu naši tendenci mít jako lehčí přístup k závislostem, je dostupnost. Protože většinu věcí, které vlastně nám můžou pomoct, abychom nevnímali něco negativního nebo naopak zažívali něco příjemného, jsou velice rychle dostupné. To znamená delivery za půl hodiny. Stáhneme si něco, můžeme někomu napsat, Alza 24 hodin a tak dále a tak dále. To znamená, i ta dostupnost vlastně podporuje tu možnost nehledat jiné řešení, když vlastně můžeme tu věc mít daleko dřív. Tak. A pojďme se teď dostat víc k tomu, co samotné vlastně, nebo jakým způsobem vlastně to závislostní chování možná trochu víc měnit a změnit. Úplně do detailu se budeme o tom bavit ještě v rámci workshopu, ale teď, když se na to podíváme, ale možná si ještě můžeme připomenout ten příběh s tím Twitterem, tak ve chvíli, kdy máme nějakou věc, která nám vadí, já vám nechci říkat, že musíte jako každou závislost měnit, jo, ale u některých víme, že nám to vadí a možná už vnímáme i nějaké dopady negativní. A nejde nám to změnit, tak nám to asi po XT vlastně racionálně opět nepůjde. A to, co mně přijde zajímavé, skrze mindfulness se na to podívat víc všímavě. A víc možná poznat ten spouštěč, co všechno tu danou reakci vlastně spouští. Což může být to, že přijdu domů a nemám co dělat. Může to být to, že danou věc vidím. Už jenom to, že vidím mobilní telefon nebo ho cítím v kapse, může vzbudit tu chuť se na něj znovu podívat. To znamená, už vlastně poznání těch spouštěčů nám může někdy pomoci některý vlastně se jich zbavit. Nekoupit si nějaký jídlo domů, o kterém potom vím, že okolo něho budu pořád chodit. Jo. A kromě chování je fajn poznat víc tu odměnu. A nejenom odměnu z pozice toho, co mi to vlastně přináší pozitivního, což může být třeba nevnímání nepříjemných myšlenek. Nebo potlačení na chvíli nějakého pocitu smutku a úzkosti. Ale stejně tak, tam můžou být ještě nějaké jako další dopady, které už nejsou tak příjemné. Což může být třeba to, že mi není fyzicky dobře, že mě bolí břicho, že se cítím nekoncentrovaný, že špatně spím, nebo mám samozřejmě výčitky a tak dále, tak dále. A to, co mně přijde vlastně jako zajímavé, a to, co mi přijde dobrý skrz to, nejenom si to pojmenovat, a v danou chvíli, když to zažíváme, se to opravdu prožít. Jako být v kontaktu s těmi negativními dopady, které nám to závislostní chování přináší. Proč?
Protože čím víc fyzicky zkušenostně vnímáme, že nám něco doopravdy dělá špatně, tím jednodušší je potom se posunout dál a nějakým způsobem to měnit. A to měnění, to, co vlastně z pohledu mindfulness je vlastně možnost, která se nám k tomu nabízí, tak je to dané chování nenásledovat. On spouští určitou touhu určitým způsobem jednat. A to, co mindfulness postupně učí, je skrze laskavý, zvídavý a také akceptující postoj si všímat dané touhy, být s ní do doby, než odejde. Což zní tak jako lehce teoreticky, ale čím víc cvičíte, tím víc je to možné. To znamená, když bychom se podívali na to, co ještě nám vlastně mindfulness dané chvíli může přinést, tak jednak je vůbec nějaká jako lepší schopnost zvládat stres, emoce a další spouštěče, které jsou jedni z těch, které spouštějí onu závislostní reakci. A právě nás učí postoje, které nám pomáhají se vztahovat jinak k tomu, co bychom jinak automaticky následovali. Výzkumy Judson Brewer, můj oblíbenec, má vlastně různé aplikace, vlastně na všechny tři existují aplikace, které skrze mindfulness a další informace učí lidi odvykat kouřit, závislosti na jídle, a to poslední jsou úzkosti, a tam jsou vidět vlastně jako procentuální nebo násobky větší úspěšnost vůči tradiční standardní léčbě. Tak. A tím se dostáváme k úplnému závěru, k tomu, že mně přijde dobrý se na závislost koukat jako na nějakou jako relativně běžnou a přirozenou tendenci naší mysli, kterou nemá smysl si vyčítat, protože už se děje, a zároveň možná má smysl ji nebagatelizovat a více ji poznat. A ty, které nám vadí, moci s pomocí možná právě zvídavého postoje, všímavého, postupně měnit. A všimnout si, a skrze to, co nám to přináší. Čím se dostávám k tomu ještě příběhu s tím Twitterem, kdy ta paní mi vlastně popisovala pak ještě jednu situaci, kdy říkala, a potom mám hrozně hezký zážitek, když jsem seděla na houpačce, houpala jsem se a v danou chvíli jsem nic jiného nepotřebovala. Byla jsem spokojená s tím, co se děje, nemuselo to být lepší ani horší, prostě to, co se v danou chvíli dělo, bylo akorát. Ani jsem po ničem jiném neuvažovala. A říkala, asi jsem tu dalou chvíli meditovala, že jo? A právě vlastně ten moment toho, kdy jsme v přítomném okamžiku, což jedna z věcí, co asi říká John Kabat-Zinn, je, že přítomný okamžik je jediný okamžik, kdy můžeme věci měnit, vztáhnout se k něm jinak. A zároveň o něm přítomný okamžik, který může být obsažen jak v meditaci, tak i vlastně během dne, kdy si právě všímáme toho, co se v danou chvíli děje, nesnažíme se to měnit, nesnažíme se vlastně o něco usilovat víc, hodnotit to, co se děje, a spíš si všímat a být s tím, co se v danou chvíli děje. Samo o sobě produkuje hormon serotonin, což je hormon, který je hormon nějaké uvolnění, štěstí, lásky, což jsou dost často věci, o které vlastně skrze závislosti usilujeme. Proto si myslím, že i onen přítomný okamžik a vlastně nějaká schopnost ho vnímat a vracet se do něj je něco, co nám může pomoci být silnější při nebo proti závislostem. Michal Dvořák! Jo. Díky, ještě nám tady počkej. Zase si dáme cinknutí a spočinutí. Tak. A já mám dotaz na publikum, aby se přihlásil ten, kdo si myslí, že není na ničem závislý, ať zvedne ruku. Wow. Já jsem totiž počítal ty procenta na začátku a tam vyšlo to něco přes 100, takže by zachránilo vás kombinace. Jenom to, že někdo má dvě závislosti. No, kombinace. A nebo to je kombinace.
A teď je samozřejmě prostor pro vás zeptat se na něco Michala. A kdybyste neměli otázku, tak já jich mám hned několik. Ale nejdřív dávám prostor vám. Běžím. Díky moc za přednášku a moje otázka je jednoduchá. Lze si vytvořit závislost na mindfulness? Lze si vytvořit závislost na pozitivních prožitcích, které někdy jsou spojené s tou meditací. Tak to určitě jde. Ale je to vlastně nějaký podle mě jako nedostatečný pochopení toho, protože nad tím by pořád měla být všímavost a všímání si i toho, že začíná mít tendenci být závislý na určitým typu pocitů, usiluju o nějaký typ pocitů, aniž bych byl s tím, co se v danou chvíli děje, což může být něco aktuálně nepříjemný, nebo ono usilování taky může být nepříjemný. Takže ano, ale nad čím by pořád měla být, nebo měli bychom být schopni si tam tvořit tu všímavost, která by nám to měla pomoci zvládnout a vidět to. Takže jestli to chápu správně, tak odpověď je spíš ne, pokud jste mindful. Pokud jste mindful, tak ne. Tak asi ne. Mě zajímá, kde jsi sehnal to skvělý triko, na kterém je napsáno pozoruj. A pokud jste asi v zadních řadách, to byste museli mít super zrak. Tady je napsáno právě, tady. A když se otočí, Michal, tak tady je napsáno teď. A jeho stránka bemindful.cz, tak teď ano, už mi, tak jsem si je. Asi, to jsem si nevšiml, tak asi díky už. Za reklamu. Tak už asi víte, kde to triko sehnat. To jsem si odpověděl sám. Tak, dotaz vzadu. Já bych se chtěla Michala zeptat, jestli si myslí, že se dá přeprogramovat v uvozovkách to, kdy tělo uvolňuje dopamin, tedy jakoby tu odměnu na základě toho, že prolomím třeba tu závislost. Nebo když vystoupím z svojí komfortní zóny, tak už se to rázem stane jakoby tou odměnou a taky se uvolní dopamin. Mm-hmm. A jako, jestli chápu to správně tu otázku, tak jestli lze nemít dopamin? Ne, jestli jde změnit ty situace, kdy to tělo automaticky produkuje ten dopamin. Nebo na základě čeho vlastně. Protože ano. Jsou situace, které jsou pro nás nějakou chvíli nepříjemné, například třeba otužování. Jo, jo. A v tu chvíli by to pro někoho, jeho tělo neprodukovalo dopamin, ale když to prolomím, tu komfortní zónu a začnu se otužovat, tak moje tělo třeba začne produkovat dopamin? Jo. Já teď přemýšlím nad tím, jestli vlastně, jako já si nemyslím, že je to vlastně špatně, že to tělo, jako, že to je důležité, že jako produkuje dopamin. No určitě. No, pro mě je důležitější si všímat momentů, který to, že to vlastně následuju potom ve svých důsledcích, je pro mě jako nezdravý. To je vlastně ten moment. Pro mě jako není jako cílem tady vám říct, jako nemějte žádné závislosti nebo netvořte si jako věci, na které získáváte dopamin, ale spíše vlastně popsat ten jako vzorec, jak funguje a skrze to možná víc pochopit situace, které nám vadí. Že nám vadí, tohle to dělat nechci. A skrze to, že víc vnímáme tuhle tu reakci, tak možná postupně dělat jednotlivé kroky, které nám to pomůžou změnit. Já spíš přemýšlím nad tím, jak to tělo pozná, že je to ta odměna vlastně. Jako, jestli to je na základě zkušenosti, nebo... To je jako pocit, no. Ano. Já vám dám mikrofon, ono to bude líp slyšet pak i na kameru. Jenom jako komentář, spíš odpověď na tu otázku. No, díky. Že vlastně to... Ne, to, ta přednáška byla skvělá, já jsem inspirovaný, já jsem nadšený, že vás konečně vidím, jo? Ale jenom jako ta odpověď, aby se to nezredukovalo jenom na ten dopamin, tam je samozřejmě souhra celá řada neurotransmitterů a ty funkční okruhy, jak se ukazovalo to nukleus accumbens, ventrální tegmentum, tak oni sice reagují na tu odměnu, na tu bezprostřední, ale ještě je tam orbitofrontální kortex, který hodnotí, dalo by se říct, když to řekneme jednoduše, on říká, co je náš subjektivní zážitek v dané situaci. To znamená, že i vize, tedy když si řeknu, že otužování je to nejlepší pro mě, protože jsem maminka dvou dětí a pravděpodobně budu žít díl a budu se o ně starat a milovat svoje vnoučata, tak ta vize moduluje tyhle ty staré okruhy a může vést i k tomu, že se uvolní dopamin. Takže jenom slovo a myšlenka,
může vést k tomu, že se uvolní dopamin jako odměna, alternativní k tomu, že místo toho jsem třeba sežral burgera. Premium. Děkujeme. Orbitofrontální kortex za to může. To je náhoda, že máme takhle v publiku takový skvělý návštěvníky. Tak, ještě nějaké dotazy? Pokud nejsou, tak to znamená, že si trošičku prodloužíme pauzu na oběd. Já ještě jednou poděkuju Michalovi Dvořákovi a řeknu vám pár informací, ještě se nezvedejte. Děkujeme Michalovi.